Už vás zase vítáme u 20. myslím, že viděli, a řekli jsme si, že si zahrajeme toto. Prostě se tady bojuje a nevím, co bych měl říct ještě. Pomoc! A tady je Richard. No. Pomoc! Ale jak vidíte, tak mi to taky nejde. Takže tohle to a tohle. Mně se líbí toto. Jelikož mě to jde, ale byl jsem takový pitomec a vyhodil jsem meč. Cože, on mi někdo dal na jednu ránu. Pozerá. A jak? A oni tady mají strančky a diamantový. To se dá koupit, ale za gemy, bohužel, ty straničky. Aha. No, zabil mě, měl strančku. Ale tady spíš chcípám, než... Taky když se to naučíš, tak je to dobrý. Já se nechám zabít Marku teďka. Ty tam Je tam... furt ještě žiješ, jako. jo? Je furt ještě nezabili a mám 23 polípek sněžený. Vej, tady jsou se strančkama, ne? A s Regenem! A on mi dá prostě na jednu ránu. Ne, to jsem nechtěl. Prostě on tam má Regen. Mě teďka zabil. A dá mi prostě na jednu ránu. Hej, ahoj, Richarde. Počkej, půjdem Tak půjdeme. společně. Tak jo, počkej, já si ještě vezmu. Polívky. Já se vždycky beru jenom trošku polívek. Já si vezmu takové, přestřelit ten řádek a ještě jeden. Tak Počkej. jdeme. No by to možná šlo. Ne. Počkej, kde seš? Norku, já prostě někam utíkám. Počkat, stůj. Počkej, já ho musím zabít. Ty jednoho honí, že jo? Koukej, tady jsem Jo? já. Počkej, já ho musím dohonit. Jedině za tebou. A On... zabili mě prostě dva na jednoho. Já si budu mít toho s tím lukem. A budu snajpit od někud. Ze střechy asi. Ach jo, já tam prostě vletím, ne? A prostě takhle vlítnu na jednoho a když na něj vlítnu, tak prostě... Ale Ne. prostě já jim vůbec ji neubírám a tady do nich blátím jak vůbec. On mi dá na dvě rány pomoc, za to mám to horší vybavení. Ajaj, oni mě kýlej. Kýlej ne, na mě ne. No, ale ty mi ho vyžral. Já? Ne. Já jsem tě nic nevyžel, protože já jsem zabil jenom dva. Jakože za to celé, co tu hraju a co hraju strašně krátkou dobu. Marku, tak zkusíme něco jiného, jestli chceš. Ne, mě to baví zase. Tady skoro vůbec nezabíjí. Mě zabijou. Mám půl HPčka, oni mě furt zabíjej. Mám problém, oni mě furt zabíjej. Jo, někoho jsem zabil. A Richarde, nevíš, za co se berou ty ostatní věci, jakože víš, co myslím. Jaké Jakože kupujou? jo? A kde, jak se kupujou? A za kolik gemů se dá koupit? Dá se tady koupit i jablko. Zlatý. Ale abys to měl něco na furt. Ne?
Takhle, já ti ukážu, kde jsou ty věci, jo? Ach jo, už mě zabili, bylo jich tam moc. Tak. Ten s lukem je pro mě lepší. Já nic nevidím, zdrhám. Ach jo, já jsem byl snadnej kill úplně. Tak já se asi dám toho s tím mečem. Teda s toho s tím brněním a mečem. Jaký mám meč? Sharp 1. Ach jo, už mě zabil. Marku, já umím udělat takový hezký podfuk. A jaký? A dej. Já musím někam zajít kempit. Jo, jo, jo! A budu je tady z vrchu kempit. Kde jsi, Marku? Na vrchu a kempím je. A kde na vrchu? Na baráku. Na tohle? Vím kde. A na kempy po mně asi máš luk, jo? Já se snažím tady někoho zabít. Na tom baráku. Prostě na tom, kde můžeš přistát. Jo, zabil jsem někoho. Ironovýho. Docela dobrý je to tady. Tady budu taky kempit. Tady pro vás. Celkem dobrý. Jo, dobrý, zabil jsem jednoho. Na jakém baráku? No prostě... Je tady kempy. A teď jsem spadl, protože mě zakempil. Zakempil. On prostě mě za, jakože střelil do mě. Marku, počkej, vidíš tady takový ten vodopád? Vodopád. Počkej, já musím se snažit někoho strefit. Já se tady snažím killit. Ach jo, už mě zabil, už na mě skočil, ale aspoň jsem zabil 4. Což je dobrý. Ty kluci se musím snažit spadnout zase na to stejnou. Ach jo, na mě vyletěl ze... Ani jsem nevěděl, že tam je moc. Tak. Hop. Ty jsi zabil Marka. Já tě za to zabiju. Mami, já nahrávám. Zkusí na ten baráček. Já se snažím. To říkáš mě nebo? Tobě. Tak já jsem nad tím baráčkem přesně. Teď padáš nebo?
Ne. Se dostane ten baráček. Ach jo. A kde seš na něm, jakože počkej? Koukej, tady na té skále. Já se teďko tam snažím dostávat teďko do je, letím. Ne, a mi to nevybrštilo. Ty jsi Ironovej? Ne. Ach jo, už mi zabili právě, že. Mi to, tahle hra moc nejde teda. Ale baví mě celkem, jak sípám. Ne! Vidím tě. Ty po mně střílíš? A. Ne, je. Já jdu po tom jiným. A já nevím ani... Ty někdo honil? Cože? Ty někdo honil? No, asi jo, já jsem na něj neviděl, ale... Tamhle to si ty? Počkej, střílím po někom. Po, dá se říct, skoro full je a má strašně dobrý věci a teď zdrhám. Ach jo, už mi zabil. Já jsem se ho snažil strefit lukem, ale moc mi to nešlo. Moc se hýbal. Jo, jak je... dlouho schozím? Ten oheň mi ubírá hrozně málo. Ne, nebude mě tam ten zabijet. Já si tam říkám. Kolikrát mám říkat, že si zavřítám. Ne, já ten nemůžu zapálit. Super. Ty chceš chcípnout? On mě vykylil. Už se dostává na ten baráček. Já už jsem na něm. Právě počkej. Někoho kylim. Se snažím spíš kylit. Dej na to zbyte. A tamhle na ten. Tak tam ten zkusím dostat taky. Jakože když vyskakuju. Ach jo, už mě zabil, ach jo. Kdybych ho ještě jednou strefil. Já zabil někoho zase. Nebyl jsem to náhodou já. Oh! Ach jo, jsem se tam nedostal tentokrát. Tak zkusím dostat, jo. Já jsem se snažil He, počkej, zastav. Počkej, zastav. No, to už si skočil, ach jo. Tady je docela velká bitka, tady se tak mě dá střílet. Jo, to jsi ty, sorry. Aj, a byl za mnou, pozor za tebou. Už tě zabil. Cože, já jsem tě zabil? Ne, že bylo za mnou a pak ještě na tebe se snažil útočit i za tebou možná.
jsou tady velký bitky, docela hodně jsem je nahitoval. Ach jo, už mě zabil. Pozor! Zabil tě? Už mě zabili. Tak zkus se dostat na ten baráček. Jo, jsem tam. Ale ne, už jsem spadl. Tady jsem já za tebou. Počkej, já se snažím, jak... Au, ty jsi nebouchl? Ne. Ne, to tady je jeden kolega. Sorry. Sorry, mám půl HP. Jako on mi tam, ty jsi mi tam vběhl takhle. Ach jo, už mě zabil. Oni tady jsou nějak diamantoví. Tady se dostane ten baráček. Počkej, zastav, tady seš, dobrý. Zkus se dostat na baráček. A jo. Aj, oni tam jsou dva. Ach jo, on tam byl, ten skoro dia. Nějak nezabijím, maximálně. To seš ty? Tady. Já tě nevidím, ale střílím tam, seš to ty, asi mě vidíš? Já jsem, jak je ten baráček, tak já jsem na těch listech. Ten, na který jsem se skákal? Jo, vidím tě! Tady jsem. Já je takhle budu killit. Je snažit. No tak. Jejda, už jsem spadl. To je jedno, já je budu odsud. Ty jsi mi tam běhl do toho. Co kecáš, byl jsem úplně vedle tebe. Jako já jsem tam šil a ty se mi tam vběhneš do obrazovky, jak já tam šupačky, ale už jsi tady, já tě vidím. Skáčem na ten baráče, jo, jsem tam. Jsi tam taky. Máš tu klasu s lukem, vem si ji, budem tady střílet po ní. Tamhle, jo. No však já tam střílim. Jo, trefil jsem někoho. Ne, au. Ještě. Trefil jsem ho. A pomoc. Mám půl HP, čas je to střelíš do mě. Tak je pro mě. Já jsem nestřelil do tebe. Já vím. Dávám jim zabrat. Běj od toho baráčku. Od toho. No jo, já tady. Už mě hitujou. Já běhám okolo toho baráčku, dá se říct. Prostě tady různě běhám, no. Jsou za mnou? Nejsou, dobrý. Tak já si zajdu na nějaký kempící místo, odkud bych je mohl kempit. Tady ne. No jeden je mrtvej. Zabil zo? To mě zase tohle moc nejde, no. Jo, jsou dva mrtví. O tak, o konečně. Tam jsou asi velké bitky u tebe, co? Já jsem tady vystoupal nahoru. A vůbec nikdo okolo mě nechodí. Jo, tahle je jeden. Já jsem na baráčku, jo? Aha. Já jdu asi tam, někam za tebou zhruba. Pomoc, mě zabili, teda jako schodili. Jo, já tě vidím. Počkej, je za tebou jeden, jo? A já po nich šiju, se snažím. Jedu po vodopádu. Auaj. Ajaj. Kde seš? Tam se honí dva dia. A on mě zabil na jedno ráno.
Tak já si ji zvolím až pot... Ne. Já si ji zvolím až potom jsem chtěl říct a vzvolil jsem si... Mělím tam... On mi dá, no. Prostě ty diamantový mají hodně velkou výhodu. Marku, tak zabili tě? No, já teď kon... Tady jdu takhle a teď kon... Já jsem tady za tebou. Ach jo. Zabili tě. Nezabili. Zabil jsem jednoho, jo. Uf. Tím lukem se dá odstřelovat docela. Dobře. Jo, dobře, kill jsem ho. Marku, tak dáme si někde srázdí k tomu vodopádu. Já jsem v nějaké roklince, teďko bojuju proti Ironiáku. No to vím, kde jsi. Au. Marku, počkej. Kde jsi? Stoj. Mě zabíjej. Zabili mě, měl jsem půl HPčka, nebo... Počkej, tak půjdeme tam spolu. No jo, já mám ten luk. Tady jsem, dobrý, tady. Takže já se vezmu já tak. Půjdu rovnou na ten dům, jakože. Se snažit. Ne, na strom, jo, jsem na stromě. Počkej, pojď k tomuhle vodopáru, jakoby. On po mně šije. Tam nechoď. Au! Počkej. Já tě jdu krý tady, jsem za tebou. Sorry, ty jsi mi tam vběhl. Nevběhl, to kytlej. Furt mi tam někdo vběhn, vává, prostě. Kde jsi, Marku? Já prostě jdu teďkon skákat na dům, se snažit? Jo, jsem tady, ale ne úplně nahoře. Takže, Marku? Že nejsem úplně nahoře. Už mi strefili. Kde jsi? No, teďkon... Kluzí na ten vodopád, jo? Já na nevím, ten... kde je ten vodopád. Aha, už na mě jde někdo. Byl jsem strašně... Ten vodopád je... Oh, wait. To je nefér. Jsem mu kostřelec s diamantovým mečem. Nechoďte po mně, já mám diamant, jako. Nemiku? No? A jak se to kupuje, jakože, kde se to pořizuje, nebo? Počkej, tak já se nechám zabít. Nechoď tam, jako. Jo, však já tam. Nechodím. Já bych si chtěl pořídit, protože mám 1460 gemů. Ubralo mi to stovku. Já se nechám zabít. Nebo něco takovýho. Jo, počkej, kde jsi? No tady. Jo, pojď za mnou. Mhm. Počkej, jo, dobrý, jdu. Tady si můžeš něco vybrat. Mhm. Ale já potřebuji třeba diamantový to. To. Zbroj, jakože. To se musí, no to nevybrat. A jestli chceš, tak si tady můžeš koupit nějaký lektvary. Mhm. Lektvary a tady máš to nejlepší, zlatý jablka. Normální a tady je enchantlý. Je to si vyber. Počkej, ne, to jsem nechtěl, tak. Budem s ním, Richarde, počkej, budem s tím, nevím jak se jmenuje, já ho nevím ono přečíst. Nějaký Goya, Guar. Tak pojď za ním, ale nezabíjej ho, jo? Jo. Pojď za ním rychle, on sprintuje. Kde seš? Tady.
Já vás nevidím. Pojďte, oni tam byl. Ach já, on mě nezabil ten, proti němu nehra, jo? Jakože, tak já jdu prostě děká. On po mě normálně skočil. No to jsem já, Marci. Ne, dobrý. Kde jste? No, my jdeme tady na nějaký... To už tě vidím. Ach jo. Kde putičku zabil? O, zabil... Au! Mě zabili. Vezmu si tu polívku. Au. Moment. Tak. Jsi. Kup si něco, Marku. Já nevím. Kup mě to za ty gemy. Marku. No. Pojď něco koupit, ne? Ach jo. No. A já nevím, asi si ty pouštny mám kupovat? Ne, třeba jenom dvakrát to... Hele, zdarma! On to někdo hodil. No jo. Marku, tak... No? Jdeme, víš co. Tak něco kupuji. Počkej. Polívky. Já si chci tady porozhlédnout. No tady to jsem nepochopil, tady to. Já bych to. Kolik máš gemů? Já jí mám 333 už. Že? Mám 333, Marku, tak kup nějaký... 1460 gemů. Marku, tak kup nějaký to jablko, pojď. Jaký jablko? To enchant. Jaký enchant jablko? Enchantnutý jablko, tam to. On mi hází poušny. Strength na 3 minuty. Je mi jedou, please. No já mám jenom jeden. Tak. Marku, mohl bych mi taky koupit, prosím, jeden. Jakože, já bych, jakože, počkej. Strange, jaká je strange, Richarde? No. No tady, lekvár síly. Takže mám to vzít? No jo, dar jeden. On má... Jo? Počkej, nechoď za náma, on mi asi něco chce dát, nebo... Nebo jdeme? Marku, tak to vypij. Mám to vypít? To jo. Marku, já bych sem taky rád něco dostal taky. No jo, my tady s ním jdeme. Tak. Já jsem tady za tebou, jo? No jo, já... Počkej, no, kýkej. Řekni, já tady jdu na nějakýho...
Já jsem za tebou, Marku. Však jo, já jdu na nějaký, ale nezabijej mě. Jo, tenhle je ten na... Do toho kožejáka. Mám zabít? Au. Prostě zabil jsem ho tady. Já zabil jsem dalšího. Marku, tak bude to potom kup pro nás, pro oba dva, aby jsme takhle mohli zabíjet kempy. No jo. Já i teďko musím vykylit trochu. Zabijí tě někdo? Ne, to nejseš ty. To jsem umřel. Jo. Já totiž mám celkem dost životu. Čaky? Ach, já už mě zabil. Měl taky strančku. 8 kilů. Počkej, čaky, Richarde. Tady jsem. Zvolím si toto. Pojď. Tak já ti zkusím něco koupit. Já nevím, ale jak se to kupuje. Ne, počkat, letvar síly, zkus kliknout na to, tady na to. Jo, už mám dva, pojď, hodím ti. A stojí strašně málo. A já si koupím ještě letvar. Léčivej si koup taky. Ne, já si ho, no tak jo. Tak vypijem to. Počkat, léčivej. Ne, já jsem vzal tyhle dva, aha. Aha, pojď. Chceš? A ty jo? Máš nebo nemáš? Já mám jenom ty síly. Já taky právě jsem si vzal. Tak já dám to... Jo, regen. Jo, fakt jo. Máš pro... Mám ti vzít a i pro tebe? Jo, klidně. Tady máš. Já si všecko vypiju a i jakože... Ne, tenhle nebudu pít, ten až pak, kdybych mi ještě vyzbylo. Jo. Síly, ale já nemám regen. Jo, regen mám. Jo, dobrý, dalšího jsem zabil. To bude dobré. Mě to celkem ještě... Mě to celkem jde. Jo, dal jsem mu na dvě rány. Zabil mě. Prostě s tím má všechno, má věc mama. Chceš taky, abych ti dal zase nějaký věci? Jakože regen nebo to? Já ještě žiju. O, tak já si vezmu asi regen nebo něco. Tak. 14 gemů. Počkej, já si vezmu házicí strange. Jo? Tak to jde? No mám. Ne, to... Jo, tak to není házející strange. Já jsem myslel, že to je házející strange. A kde je napsáno, co to je? Jo, nahoře možná. Aha. Tak jsem koupil... Vrhací lektvar. Na mě došel ten léčivej, do prči. Tak, ale tohle je celkem dobrý, ne? Když tu máme takhle... Jiskra. Už jsem u tebe. Počkej. Já vypiju. Hele, noční vidění. Hele. A pak budu házet ten vrací lektvar. Ne, to jenom uškodí, víš to? Ten házet.
a koupil si 100. Nebo nekoupíme si to žlatý jablko? Počkej, já teď jdu po někom. Ach jo. To pojď sem. Takže každý Já koupíme si asi... zlatý. Ne... Teda to zlatý jablko. Zlatý jablko, a k čemu je? Jo, už asi vím. O to za... A 20, 11. za 22 nebo za 11? To 22 je enchant. A to je... 11, ne? No tak jo. A co mi dá vlastně? Jo, to je celkem dobrý, no, ale jenom na takovou chvilku. Tak já jdu. Koda. Jdeme tu regenerat, ale na tak málo. Ach jo, tady ještě nemůžu. Ahoj, Richarde. Jo, tady jsem. On tě zabil? Ne, nezabil. Sorry. On mě zabil, já jsem dával mír, já jsem myslel, že... Super, mám 2 kily. Já nebudu si dělat ty straničky takový. Jako, já už jsem díky tomu udělal 2 kily. Kej, Marku, 4. Jsem za tebou. Já jdu na ně. Na toho jednoho, který... Já? Ne. On tě zabil, no, já jsem ho viděl. Počkej, ale nicméně já ti jdu pomoct. Jo, dobrý. Počkej, ty jsi šel po tom vodopádu? No, hele, vodopád, já ani nevím. Jo, tady seš, já tě vidím. Jdem po něm, co? Jo, to je ty pár tady. A. Mě to nevadí. I když nebouchej do mě jakože Ford. Se mi nemusel pak líbit. Marku, teďka do mě prosím nebouchej. Do toho? Do mě, 1,5 HP. On si furt dává polívky. Právě. Kde jsi? Já se ho snažím dohonit. Aha, ty už jsi dole, já jsem došel. Marku, já se trousím tak dlouho nahoru a ty potom slezeš dolů. Pojď sem znova. Počkej, já ho zabiju ještě. A se mě právě napadlo, že bys šli s tím. Marku, tak já tady chvilku počkám na to, že jo. To vodopádu je taky moc. No, tak to je hodněkrát. Ale ne, myslím zabití, ale... Těž smrti je tady hodně. No spíš jako, že já jsem umřel hodněkrát. A zrhat. Jo, dobrý. Já mi zabil.
Ale zobral jsem někoho taky. Tady. Chlop? Kdo mě zavraždil? No, když chvilku tam nejseš. Ne, já jsem slyšel totiž na větko, počkej, já jsem tady. Marku, stoj! Počkej, já jsem nějak uletěl, no. Tam jsou dva ti. Kde? Tady jsou... Tamhle! Tě vidím, jdu ti krýt záda. A zabil mě. A. Tak. Šup. Počkej, Marku. Počkej na mě, stůj! Ne, já jsem, ty jsi chtěl, aby na tebe čekal. Ale já jsem tady a podám. Au! Sorry, já jsem chtěl do něj. Tady. Pozor! Ten mě zabil na jednu ránu. Mě taky. Počkej, stůj. Já si beru to brnko. Já se ještě vezmu polívky. A to jsem tady ne. Tady je to. No, vyberu celý. A ne. Počkej, tak stůj na mě. Počkej, Marku. Utej. Ah, ono mi to odpraštil, já jsem zapomněl, že když na to... Pozor, hodí tě, kde já skoro. Aha. Tak to je jedno. Zabije mě, ale třeba zabiju tam toho, který to... Ach jo. Tak nezabil. Tak mě zabil. Počkej, Marku, já zase půjdeme spolu. Jdeme, pojď. Já půjdu do toho středního. Aha, tak už mi zase zabil. Já si vezmu polévku. Ne, z toho s lukem nic jsem nechtěl, byla to je jedna. Ty, Marku. Já jsem chtěl jít sem a bude snipit. Jo, takže to jsem já. No jo, akorát, že ty jsi mi ubral hodně. Já jsem za tebou. Hnedka za tebou. Já se po něm šít, ale nejde to. On běží rychle. Jo, dobrý, zabil jsem ho. Protože já jsem ho jako naštít. Já vím, já jsem někam prostě takhle střelil. Headle, kámo. Pozor, za tebou aj. Dobrý, sorry. Marku? Tak jsem se zapálil za to, no. Oh, vojenský skin. Ty jsi mě zabil? Ne. Teď si vezmu tohoto. No, oni jsou dobrý. To jsi ty? Von ti někdo honí, že jo? Já jdu po něm. Počkat. Jo, dobrý, zabil si ho. Je, tam se zapalujou, jdu tam, kde byl blesk. Ze zádu. Dobrý, to seš ty. Neboj se. A, já ho nevidím. Který jsi? A, dobrý, zabil ho. Další. No, já tě, dá se říct, nechávám. Protože já tě no Marku, ty jsi mi předtě taky čoroval jako v té míře. Hele, tamhle je někdo. Já se potřebuju doregenovat. Jo, ale už je to celkem dobrý. Jo, další kill. Já zabil jsem ho, dobrý, a zdrhám, protože mám pár HPček. Nezabíjde. A nepouchej do mě, tohle jsem já.
Jo, však jo, ale v bod povědě jeden full day a... Au! To jsi ty? No, zabil mě. Zabil full day a se strajčko. Mám 354 gemů. Já mám 1648, protože jsem musel kupovat ty věci. Ne, já jsem si koupil ty dvě věci, měl jsem 333. A mám 354. Hele, debil. Já jsem kupovala i pro nás a... Jakože pro voba takový. Já vím. Ty máš jen... Počkej. Já si vezmu tohle. Dobře. Počkej, já se ještě vezmu polívky. To už je mám taky. Čekám před plešu projít. Já tady jdu. Já jdu prostě rovně. Hele, já jsem to uvzal, to bylo. Ach jo, byly na mě dva. Mám strašně moc smrtí. No, pojdu s tímhle. Další gem. Já se snažím, pozor, to jsem já. Sorry. Ty jsi mě zabil. Ne, já jsem tě jenom ubral. A měl jsem půl HPčka, pak mě dorazil jeden. Pardon. Já jsem takhle... Ty jsi ponorka! Nejsem. Teď. Tak ty mě možná vidíš, ale... Jo! To je hustý, Marku, že jo? To je probíhají bitky, no. Hele, já jsem tohle jako. Já mám půl hopečka! Ne, já jsem naběhl k jednomu, ach jo. Tak já si asi vezmu. Když... Ne. Já nevím, jak se to kupuje prostě. Ne, já jsem si zapomněl vybrat. Taky to si můžeš i v průběhu. On tě zabil? Jo. A tak to já ho se snažím zabít, ale už mě zabije. Jsou... On mě tady na... Já ho nevidím. On se tak... Ale ahoj, jde čo jde. Ahoj. Jdeme spolu? No, budeme takovýhle, tak pojď. Jo, tak koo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 
si ty, sorry. Já jsem trošku odletěl. Pomáš. Mám půl HPčka. Dobrý. Já jsem dal totiž jeden hit, a kolik máš ty? Hele, hodíš mi polívky? Já mám půl HPčka. Teda už trošku víc, ale dík. Dík. To už by bude stačit. Na chvilku. Tamhle jsou dva. Ne. Au! Jsi ho zabil. Ne, prostě do někoho oblátím, tu. Ach jo, už jsem měl strašně moc málo. Další gem. Mám je 359. Že? Mám je 359, jsem tady, Marku.
A chci si vezmu tohle, tak pojď. Já půjdu sem. Za tebou. Oh, tady je Vika. Který seš? Tenhle nejseš, dobrý, zabil jsem ho. Protože je to polisky. Já taky ne. A sorry. Au! Hej, ty mi lezeš do obrazu, já půjdu to dyma. A dobrý, zabil jsem. Tamhle je. Zor? Další kill. A zhrad. Mám HPčko. No. Měl nějak. A co si mám 363. 363, Marku. Vemu? Počkat, Marku, nezapomeň si vzít polívky. No jo. Já ti vezmu. Tak, já si vezmu trošičku jenom. Jo, máš tábla, ty si máš tábla. To jsi totiž viděl, jak už jsi skákal úplně. Oh, já jsem klikl tím nějakým pravým a úplně všechno jsem měl. Ty už jsi skočil? Jo, dávno. Stali se s killy tam toho nahoře. Tady se tam prochází. To taky. Já tě tady kryju dole pod tebou. To je on. Ne. Pomoc, mě se... Co se stalo? Jo, tamhle jsem. Dobrý. Pozor, za tebou! Mě se lagujou. Mě se hrozně lagujou. Oh. Já taky. Polívky. Já mám nějaký. Chceli se zdrhat. Před pár ironovýma. Au. Jsi mrtvej? Dá se říct, že jo! Je hnedka za mnou. Musím někam zdrhnout, kam bych mohl zdrhnout. Jo, trefil jsem ho. Jsem trošku zdrhnul. Jsem tady rozdává polívky. Pak tě zabijou. A těsně. Budu zabíjet polívkama. A, pomoc, Hemiku, můžeš mi helpnout sem u toho baráku? Ne, tak jo, kde je takový to vyskakovátko? Jo, jsem u toho baráku pod ním. Tak on tam prolítávám. Kde? Teďkon, tady bojuje. A, shodně. Je tady kilip. A už mi zabili, protože já jsem musel A protože já jinak zabili polívkou. Takže help. A, vidím. Ne, pomoc, Marku. Jo, zabil jsem ho. Jsem doplňovat polívek, Marku, jo? Běhám za tebou a doplňuju poléky. Mě se nelíbí. Marku, kryu tě žádá. No jo, já se snažím napadnout tohohle z toho. Tak dávej pozor, jo, za mnou je taky ještě jeden. Odběhnu. Ne. Počkej. Jo, on zatáčí tam. Tady je. Ne. Zapalil jsem ho. Au!
Asi hejte spíš mě někdy. Au. Se snažím zabít. Tady fakt dobrá. Pomoc! Mám, on mi dá na jednu ránu. Jo, zabij ho, zabij ho, zabij ho. A proč ho mlátíš polívkou? No to já nejsem vyhodil meč. Zabil jsem ho, dobrý, uf. Já jsem proti vyhodil můj meč, víš? Mhm. Počkej, já ti dám polévku. Jsi? Za tebou. Tady. Pozor, střílí flamem. Zdrhej. Aha, tamhle ten, jo. Aha, tak. A tři, jo, viděl na ten flame. Letí, jako. Ale jako nevěděte si, že já tady budu pohyblivý tady, jo? Mám, byly tam dva na mě. Marko, tak vybírej taky. Já jsem doplňovat prostě polívek. Já teď konci jdu vzít trochu polívek, tak? Já ti teď tak budu doplňovat, já jí mám asi 13 kraví. Takže kam půjdeme? Tam se bojíme. A! Flame! No dobrý, zabil to. A flame! Jdeme po flamovi. Jo, nevím kde, jo, tam je. Vedle. Beru si toho spodního. Au. Zapaluje. Ne, že by nezapaloval. Chtěl se říct, že ti tu pomoct. Au. Jau. Au. Ne, já jsem dal špatné číslo. Dobrý, zase se. He, za tebou, počkej, já jsem za tebou, jo, nebouchej mě. Máš polévky? Pozor, tady, tam je, střílí po mně. Honím ho. Já to beru z druhé strany. On jde rovně, takže to... To je tím, že má speed. On má speed? Ne, to má každý. Utěšník. Au. Pozor. Hodí nás jeden. Počkej, já se obrátím. Díval, co mě to chvílí. O, dobrý, zabil jsem ho. Pomoc, mě zabije na jednu ránu. Porosím tě polívky, polívky, zdrhej. A polívku, prosím tě. O, dík. Jo, zabil jsem ho, dobrý. Tady, házím polévky. To dík. 15 polívek jsem sežral. Tak já jdu. Naštěstí mám 27 kilů, až 62 smrtí, no. Pak já mám 54 kilů. Tak jako začal jsem to hrát. Statistik mám 54. Jak statistik? A teď odchcípnu. Jakože, tady je. Flame, pozor. Ten, tady. To neval, mě to je, no. Pozor za tebou, flame. Tady, pojď za to. No já tady mám jednu dobrou skrýt, ale to nebylo to, kde byla. Tady jsem vždycky na někoho vybafl. Dobrý, pozor, ten flame. Aha, ten tak. Flame.
Away. To jako neubírá moc. Ten flame? A to je tím, že po mně někdo jde. Ten se divil prostě. Au! To si do to byl prostě mi dal na... Počkej, zastav, zastav, já jsem za tebou. Ber polívky, já si jich vezmu trošičku. Nějaký takový zásobák. Stoj, stoj, stoj. A po jumpbox style. Skočil jsem. Jo. Přiletím, tady je z vrchu, tamhle jsou. Po flameu. Kde flame? Jo, tamhle, pozor, za tebou. Tam nad tím flameu je. Dva mají flame. Dávám jednu mumír. Zabije tě? Jak mi mohl? Oni mě sflamujou. Klička. Ubírám. Ach jo, už mě zabili. Jo, dobrý, zabil jsem je. Richarde, potřebuji polívku, kde seš? Tady. Skáčeš? U toho baráčku, jo, skáču. A je tady vedle mě ještě jeden. U toho baráčku, tak já tam jdu, počkej, ještě zabiju jednoho. U toho vodopádu, jakoby. Jo, já my tě vidíme. Já jdu potom někom. Jdeš po něm. A už mě hituje. Ach jo, zabil mě. Kde jsi teda u vodopádu? Mami, kde jsi teda? Tady, au. U vodopádu? Vím, že tam se bojuje. Zabil tě? Pozor, za tebou! A zabil jsem aspoň jednoho, no. Marku, já se si vem pár polívek a já zase beru... Vybírám celý. Mm-hmm. Jako dva proti jednomu, zabil jsem jednoho a ten druhej. A ten jeden byl se mnou, víš, taky. A jakej? Oženej? Ne, ten ne. Ten Ironovej? No, jo, ten byl se mnou. Aha. Já jsem ještě tam a do toho. A jak se jmenuje na co, je? A do četu jsem... Pozor! Hele, to je ten kam? Au. Já jsem se sám zabil. Mě taky zabil. A já jsem se zabil sám. Tak všechny. Všechny teda. Marku, nevezmeme si zase nějaký lepší věci? Třeba nějaký to jablko? Marku. Nevezmeme si něco. Nějaký ty věci. Tady jsou věci na jedno použití. Je? To jsem tam házel já. Vy jste společně?
S kým jsi? S tím koženým nebo? Tím koženým. Kde letíš? Na ten strom? Ale to nejseš ty. On mě zabil. Ne, nezabil. Vy jste společně? Asi mě zabije. Au. On po mně šije. Já jdu potom flameři. A už jsme zapálili. A už jsme zabili. Byl asi za mnou někdo. Počkej, Marku. Já něco mám něco udělat. A co? Počkat, já ti to ukážu. Počkej, ještě nikam neskákej. Já asi skočím. Jejda, už mi to odpálkovalo. Marku, tak se zabij. Čaky, se mohl zabít? Tady ještě jedno, ha? On má ten speed, ach jo, on je tak rychlej. Hele, tady je úplně jinší krajina. Já nevím, kde je on. Zase mizí. Tady se jedním honíme. Marku, tak na něj kašli. Já vás vidím. A, jsem blízko. Já po něm něco hodím. Čekaj, neházej. Já musím... Tady po jednom hodil slabost. Máš slabost, co? Neubíráš tolik. A dobrý. Já jsem totiž po něm hodil slabost. Ten, jo, tom. To můžu? A jak tady ho nemůžu? Tady jsem se kamarádil. Ne! To já jsem tě nezabil, ale on má to, ten regen. Počkej, Marku, já něco udělám. Marku, jestli něco nedělá, jo? Dekoukej se, co jdu dělat, jo? Tak já zatím někoho zkusím buď zabít. Ne, Marku, nikam nechoď. Já už jsem někam šel. Marku! Ty zlobivej. Já zabil jsem jednoho. Mám po někom tady hodit. Ne, já to po někom nebudu. Ach jo. Počkej, Marku, to jsi ty? Tady to. Jo? Tak si na tebe vem brnko. Něco ti ukážu, jo? Neházej nic. Co ti to dělá? Počkej. Dělá ti to něco? Nic mi to nepíše. Nekoukni se do sebe. Však jo, nic mi to nepíše. Ale asi budu slabý, jako... No přesně tak, to se po tobě hodil.
Asi mě zabije koženej. On mě zabije! No on mě zabije! Pomáct! Ach jo, tak jsem ho trošku nahitoval. Počkej Marku, neskákej! Hele, ty to po mě zase hodíš. Ne, ani nemám. Jdeme. Marku, to jsi ty tady v té bytce? Asi jo. Tak jo, zabil mě, protože on má healing. Jsem si pro někoho tady byla. Já jsem si chtěl vzít něco jinšího. Emotace dobytek, ale já jsem se zamotá. Au! Ach jo. Jdeme zase spolu, Marku. Ne, já jsem chtěl vzít to něco, já pojdu prvně. Sebou jsem ho. Au! Pomoc, ach jo. Ten obírá hodně. Počkej Marku, já jsem taky chcípl. Cože? Počil jsi? No. Jsi něco říkal? Hele, počkej! Já tě vidím, budu tě podporovat. Z vrchu. Ještě, au! Marku? No? Já beru to na ten luk. To já ho mám. Marku, tak já ti ukážu odkud, jo? Skočil jsi? Ještě, já teďko ještě jsem živej. Já zabil jsem nikoho. Někdo zabil. Čekej, asi mi zabije. A zabije mě. Mám 2 HPčka, no. Epic. Na čem ty jsi, Marku? Jak jako na čem? Na stromě. Ne, já tady běhám do kolečka. A střílej po nich. Asi mě obklíčej z obou stran. A dobrý, neobklíčili. Marku, už jsi to. Teď jsem po někom střelil. Tady je diamantový, to ne. Pustý. A mám 1,5 HPčka, no. 2 HPčka. Že někteří mě dají na ránu. A utíkaj za mnou pomoct. Ne. Marku, počkej. Už mě zabili. Skoro jsem vám dát s lukem. A polívku.
zkusí ven třeba tři. Já si vezmu... A ukážu ti, kam jdeme. Kam? Pojď, pojď za mnou. Mhm. Takže... Na který? Takhle. Ne, tam je flame, tam je flame. Ne, Marku, tu ne! Už mě zabili. Ne, protože to byla... ona by ti nezabíjela, to je kamarádka. Byl jako neznámý. Sorry. Sorry, Marku. Marku? Mhm. Tak rychle pruchej, jo, tam to, jo? Já teďko, mě někdo honí. Teďkon jsem do něj dal dva šipy. Já vám jdu pomoct. Já zabil jsem ho. Pomoc, já jsem byl u tebe a někdo mě chce zabít. Ach jo, diamantový mě zabil. Marku, takže vem si to na střílení. Mhm. Koukni se do sebe. Vidíš, co to tam máš? Co rychlost? Mhm. A kam jdeme? Počkej, ti to ukážu, jo. Jdeme jakoby... takhle. Zkus se dostat na tu boudu! Ach jo, nejsem tam. Počkej, já se zabiju. Ne, nezabijej se, já jsem tady taky. Počkej, už mě zabili, to je pozdě. Tak počkej, já se nechám zabít. Já tam zkusím být zase na tu boudu, teda. Ne, už jsem to přeskočil. Jo, jsem tam. Jsi tam? Jo, ale ne úplně na vrchu, přeskočil jsem to. Jak to? Prostě... No aha, já jsem držel shift a prostě mi to shodí. Stejně. Počkej, Marku, jdu do těch kryt. Hele, Marku. No? Neser. Jako, já jsem střílel dopředu, no. A už... Já jsem dalšího zabil. Ach jo. Pomoc, tak já si budu muset končit. Ahoj, Richarde. A už mi zabil. Richarde, kde se rozloučíme zase? Co? Skywars. Na Skywars? Tak. Tak se zatím přihlaš na Skywars. Čekaj. Ach jo. Na co? Skyward. Já! Ach jo, ještě musím něco udělat. Tak na Skywardy. Já nevím, jak se to dělá už. Je tady portál. Aha. Ach jo. Tady kde je portál? Jak je ten vchod? Tady, Marku. Jo, ne. Vchod. Jo, tady. Ty neumíš ani teda na chatu dostat lobby? Že? Umí napsat do chatu vůbec lobby teďka? Jo. Jo, tak proč to nám tady napsal? Hm. Ty brojo, tady jich je nějak hodně.
Marku, počkej, já to typnu, jo. Půjdeme sem. Já tě nevidím, já tady. Sem do tohohle. Takže 3, 2, 1, můžu? Jo, se tam. Jo, jsi tady taky. Ne? Nevím. No, tamhle jsi. Jsme vedle sebe? Tobě. Ach jo. A vedle mě je nějaký debil. Marku, tak rychle vem jednu věc z toho a... Víš co? Co? Jak mě mohl zabít? Tebe už zabil? Tak jsi taky zabej. Počkej. Zabij se, Marku. Mám jednoho zabít, nebo? Ne, tak ho zkus zabít a pak jde. Dobrý, zabil jsem ho. Tak si zabij. Marku. No? Jsi zabil. Počkej, jo, asi jdu. Počkej, ne? Takže mám skočit jenom, nebo? Jo. Ach jo. Tak já asi udělám. Marku, Čekaj, já letím už dolů. Akorát jsem nějak uvízl. Vyhodilo jo, mě to. Ty se sekl ve vzduchu, tak je střih. Střih. Brzo se natáčíme, no? Jsem. No jo. Tak 3, 2, 1, teď. Jo, jsi tady se mnou. Houby. Cože? Houby, no. Jsme ob jednoho. Houby. Tohle úplně na houby. No. Uprostřed je velká houba. No jo. Tam někdo píše, kdo tým, napiš tam já. Jo, mám speed. A on je vedle tebe, nebo? Kdo? Ten, který ti píše tým. Ne. A kde je teda? Nevím. Co jde? Jde to už můžeme ukončit. Je, spadla. Někdo. Jde co jde, tak kde to ukončíme? Marku, no? Tak se zkus přistavit k tam. Tomu vedle mě. Jo, mezi náma, myslíš? Tady k tomu. Mezi náma, myslíš, toho? Aha. Au, on má brnka. Pozor, jsi na tebe. Já vím. Já se za to budu stavit na něj. Je
Čekal jsem ho. Oh. Radši já bych. Tak. Zkus se tam přistavit, no. Tam zkoušet přistavit právě. Richarde? Já to slyšel na gol. Já už musím končit, víš. No way. Co se děje? Jen to mě střílel. Mám se k němu snažit přistavit. Tak mám se k němu snažit přistavit. Tak Richard, já to asi ukončím, jo? Tím, že se k němu přistavím a chcípnu. Ne, nebudeš. Počkej. Co je? Oh, tak já to ukončím za chvilku. Tak. Ty skákal. Ahoj.